Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z hry Brawl Stars a dneska se spolu podíváme na dvě dost zajímavé věci, vlastně tři. První věc je, že se spolu podíváme na dle mýho názoru nejhezčí nebo jeden z nejhezčích skinů, který se nachází ve hře. Za druhý se spolu podíváme na Brawl Pass, protože jsem tam vyhrál dalších 10 týrů a je tam spousta zajímavých odměn. A jako třetí věc se podíváme na nejnovějšího brawlera, o kterém ne všichni můžete vědět, ale předpokládám, že už všichni víte, všichni jste věděli, Ogi klasicky vydává později, to je možný. Dáme tam intro. Jinak se omlouvám, pokud vypadám nějak rozlámaně, jo. Já jsem před chvilkou stával a jsem furt takovej úplně jako... Pokud se ti dnešní video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, kdyby se ho hodnotil lajkem, můžeš mi přihlásit odběr, můžeš se podívat na můj Instagram a nebo se můžeš dát do popisku na první odkaz nebo sem nahoru na kartu, kde najdeš můj novej merch, který ti naposledy připomenu. Pojďme se podívat teda po pořadě. Jako první věc se jmenoval ten nejhezčí skin. Většina z vás už možná tuší, ať už podle náhleďáku, nebo prostě podle toho, že mě znáte a víte, že je tady jeden skin, který jsem vychvaloval mnohem víc než ty ostatní. A tím skinem není nic jiného než Aurus Bow skin, což je prostě dle mýho názoru jeden z nejhezčích skinů, který ve hře je. Já sám jsem dneska vstával, protože jsem tak jako rozlámaný. Já jsem dneska vstával kvůli tomuhle tomu skinu a koupil jsem si ho v shopu minutu předtím, než on tam teď zmizel, jo. Ono tam šlo o to, že byla sleva 20 gemů, jo. Já jsem takový ten týpek, co prostě se snaží ušetřit každý gem, teďka jsem tady ušetřil 20 gemů a pak v dalším videu půjdu a utratím 300 gemů za úplnou ptákovinu. Takže to jenom k těm mým myšlenkovým pochodům s Orzbojem si za chvilinku zahrajeme. Teď ne, kámo, teď ne. Podíváme se na nový shop, který tady teda skočil před pár minutama, jak tak koukám, tak už před 40 minutama. Dneska se v shopu nachází special offerka za 129 korun. Ta mě nějak nezajímá, protože mi reálně nemá co přinést, protože tady ještě dneska budeme otvírat ty odměny z týrů a těch je tam fakt jakože požehnaně zase, takže to bude v pohodě. Pinpack, abych řekl pravdu, já ty piny jako mám jeden nebo dva, něco už jsem si odemknul, když se kouknem. Já si schválně pozvu Destra, abych vám ukázal, jak ty piny fungují, protože vidím, že je Destro online, tak třeba moje pozvání přijme, pokud ne, tak budu velmi smutný. No tak, pojď Destro, pojď přijmi to. No tak. Destro, zaber, není tak těžký. Destro si zapnul další hru, Destro na mě kašle, takže pozveme někoho úplně jinýho. OK, a přijmul to nějaký Patrik, který vůbec neví, že si s ním dneska asi anebo jo, zahrajeme si s Patrikem jednu hru, uděláme mu radost. A je to nejspíš nějaký týpek z klanu. A co vám chci ukázat, jsou ty piny, které tadyhle dostáváte. To je přesně tohle, dámy a pánové. Jsou tady nějaký základní a potom jsou tady ty, který můžete dostávat a to jsou právě že tyhle z toho pinpacku. Já upřímně to nepoužívám, pro mě je to docela zbytečný a proto si to asi ani nebudu kupovat tenhle ten pinpack. Ale dobře, Patrik tady čeká na nějaký showdown, já jsem řekl, že vám Aurus Bow ukážu nebo neřekl, pokud ne, tak to říkám teďka. Stejně by k tomu došlo, takže si dáme do showdown s Patrikem, což je pravděpodobně nějaký týpek od nás z klanu. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Je to hodně random. Dělám to možná úplně poprvé, ale vůbec ničemu to nevadí. Podívejte na to, podívejte na ty výstřely, chápete? To je tak nádherný tohle. Já z toho úplně fakt nemůžu. Hej, fakt z toho nemůžu. Je to teda robotí showdown. Dobře, na téhle mapě robota, to úplně nevím, jestli jako chceme. Ale my to zvládneme, máme totiž Shelly a Bowa, což jako my dva s robotem nebudeme mít absolutně žádný problém, obzvlášť ještě když máme 3 power cuby, to je jako úplně v pohodě. Jak jsem říkal, na Bowově mám samozřejmě star powerku, mám na něm gadget, moje star powerka je v tomhle tom případě ta, která elektrizuje enemáky v moment, kdy někdo šlápne na moje mini, kde jsem zabil teďka Jessie. Ježiš, já zapomněl na tohle, já na ní úplně zapomněl pomoc, no tak to nevím úplně jak dopadne, tohle jste s tou Shelly. Sorry Patriku, jdeme si radši dát jeden solo showdown ještě tady s Bowem. Já mu poděkuju, odejdu, nahodím solo showdown a zapnu si další hru. Ok, nevím jestli tohle je úplně nejlepší mapa na Bowa, ale jako my to zvládneme, že jo, my to samozřejmě zvládneme, já jsem s Bowem strašně dlouho nehrál, hele, fakt se přiznám, pořád mám ale Bowa rád, jo, vnímám ho jako jednoho z těch silnějších brawlerů, nedělá mi problém s ním hrát, ale jako nevím úplně, a tak tahle mapa by mohla být v pohodě, že jo, rozhodně bych dopadl hůř, kdybych si vzal tadyhle třeba Bibinu, viď, frajere, to bych nechtěl mít Bibinu, oh, wow, počkej, ona se mě tady snažila na toho robota, ale odpálit, já jsem tady v takovém sandwichi, to já nechci úplně, já už si fakt chci nabít svoji super abilitku, takže položím svůj gadget, což je taková towerka, která dobíjí, prosím pěkně, super abilitku. Tu jsem si teda úspěšně nabil. OK, tady se fajtí dole, Shelly a Penny. Tady hodím takhle ty miny. Uvidíme, jestli jako k něčemu budou, jestli nejsou úplně zbyteční, ale neměly by být.
Jo, přesně to je ta moje star powerka, yes, a vyšlo mi to. Ta moje star powerka, která jakoby elektrizuje ty enemáky, kterými šlápnou do minta, to je úplně geniální věc. Opravdu, to je boží. Tak, ale kde se skrývá? Jo, to je bull, jo. No tak ty vole, to ne, no tak to ne. 15-kovýho bulla fightit nebudu ani náhodou, tady zbývají ještě 4 hráči. Můžeš mi vysvětlit, kde jsou ti pošuci? Hele, on mi šlápl do min. Yes! Jako reálně v moment, kdy mě někdo šlápne do min, to už je pak rychlej konec docela. Já si semka nahodím znova ty miny, který jsou mimochodem taky samozřejmě krásný díky tomuhle tomu skinu. A mám pocit, že tady ten 18-kovej bow umře velmi brzy a taky, že umřel. Máme tady jedničkovýho enemáka, který ho teďka prohání bot. Jo, ono fakt prohání, on se fakt loknul, takže já se budu tyhle gemy. Ten bot byla Penny, ta, která tam běhala dole, nakonec se nechala zabít ve stormu, což znamená, že mám první místo, 10 pohárků do plusu, já jsem maximálně spokojený. A my se jdeme podívat na druhou část tohohle videa, což je teda ten tier a ty odměny, o kterých už mluvím po několika. V minulém videu, který byl věnovaný Brawl Passu, jsem byl na 30. ranku a otvíral jsem odměny od toho 20. až po ten 30. rank. Dneska se teda už nacházím na 40. ranku a budu otvírat odměny od 30. ranku. Samozřejmě to díky questům, pochopitelně, který se snažím aktivně plnit. Ne vždycky se mi povede splnit ten daily quest, jo, občas se stane, že prostě během toho dne na ten brawl nedofrčím. Každopádně takový ty questy, které tam jsou prostě nastálo, které jsou za většinou taky větší, lepší odměnu, tak ty se snažím plnit všechny. A jdeme se teda vyzvednout všechny tyhle ty odměny, co tu máme. Máme tady teda pin na Gale'a, jo, dobře, nepoužiju to, ale samozřejmě proč bych to tam nechával. 100 coinů, 2 big boxy. Nutno podotknout, já jsem úplně zapomněl, dneska se v shopu objevila star powerka na Gale'a, dámy a pánové, což je momentálně, v tuhle tu chvíli, jo, poslední star powerka, která mi na mém účtu chybí. Stejně jako poslední gadget, který tadyhle Gale má, to je poslední gadget, který mi chybí. Pokud se mi v dnešním videu povede sebrat ten gadget, když teďka jsem sebral tuhle tu star powerku, tak to znamená, že v dnešním videu získám úplně maxlý účet. A to bude fakt něco neskutečného. Star powerku jsem se teda sebral, seberu si i tadyhle ten Brawl Box klasický a teďka si jdeme dovotvírat zbytek věcí tady, protože je tady fakt nějaká pravděpodobnost, že mi ten gadget padne. Tak uvidíme. Tady teda nic z Brawl Boxu, předpokládám, že taky nic není, měl jsem pravdu. 100 powerpointů. Vezmu si já a převedu si já na Big Box. Tady mi to vůbec nevadí, protože stovka je ještě v pohodě. Jenže, jak jsem říkal, Brawl Stars je nový brawler. O tom si povíme za chviličku. Až tady budu sbírat samozřejmě ty obrovské odměny, ve kterých je prostě 500 powerpointů a tak, tak to budeme sbírat až na ně. Teďka ještě můžu tady ty věci changeovat za ty čestky, které mi to ještě nevadí. Navíc ještě brawler ani nevyšel oficiálně. Takže jsem otevřel další Big Box, sebral jsem další pin, reálně to všechno vypadá stejně, jo. Já se s tím opravdu nic nevidím. Nevím, jak vy, napište mi schválně, co si vymyslíte o gadgetech, o pinech, ale mě to prostě žádným způsobem neláká. Potom jsem sebral 20 gemů, další Big Box, ve kterém se taky nic nenacházelo, Brawl Box, taky nic, Big Box, je tam, dámy a pánové, je tam gadget. Já jsem si, dámy a pánové, právě teďka, v tenhle ten moment, úplně maxnul účet. 3, 2, 1, teď je tam gadget, je to gadget na Gale'a, okamžitě si ho jdu ke Gale'ovi přiřadit. Jo, tady můžete vidět, gadget, star powerka, momentálně totiž ještě na Gale'ovi pořád dostupná jenom jedna star powerka, což znamená, že v tuhle tu chvíli, dámy a pánové, když se můžete podívat, já mám úplně, ale úplně maxlej účet. Máme tady toho na něho, který se blíží do hry, přijde tam za necelých 5 dní. A takhle, dámy a pánové, vypadá kompletně maxlej Brawl Stars účet a to je něco neskutečného. Prohraju jak dlouho? Jak dlouho hraju Brawl Stars? Budou to 2 roky? Nebo? Jsou to 2 roky? Každopádně právě jste byli svědky ničeho úžasného pro mě. Wow. OK, jdem to rozbírat. Tady už mě vůbec nic nečeká. Tady už nemůžu reálně nic dostat mimo coinů. Nemůže mě tady prostě už nic překvapit. Přemýšlím, jestli si nechám ty megaboxy. A víte co? Já si ty megaboxy nechám, dámy a pánové. Protože by byla škoda je teďka wastenout, když se do hry blíží na ně, jak jsem vám říkal. Což je nejnovější brawler. Přemýšlel jsem, že bych udělal video zaměřený přímo na něj, ale opět znáte mě, nestíhal jsem a takhle. Takže jsem si řekl, že o něm natočím video až v moment, kdy ho přidají do hry, kdy ho samozřejmě získám. Jenom tak, abyste rychle pochopili, aby vám to rychle vysvětlil. Na něj je teda epický brawler, je to nový klasický brawler s Brawl Passem, nemá vůbec nic společného. A je to taková kombinace vzhledově, mi to připadá, že to je kombinace Barleyho, Tyka a Rika, protože tam je fakt jako od každého něco v tom vzhledu. A má tady ten strašně divný útok, jo, což
já úplně jako nechápu, jo, v moment, kdy nedostřelíte, tak to udělá tohle z toho, v moment, kdy se trefíte, tak to udělá tohle z toho, všechny ty tři rány se spojí a udělají 2100 damage na, myslím si, že prvním ranku, že jo, se tyhle ty věci vždycky zkoušej. Nevím, co se stane, když to hodím takhle do těch zadních řad. Vůbec nic, prostě to koupí ten první. Ale jeho superabilitka je něco naprosto unikátního, protože to vám ukážu. Jo, já ji vyhodím třeba semka. Dámy a pánové, tohle je prosím pěkně naváděná superabilitka, kterou máte jistotu, že někoho trefíte. Ubírá 2000 damage, zase v základu. Pak tady jsou ještě samozřejmě star powerky, nebo tuhle tu chvíli jedna star powerka, gadget. Tenhle ten brawler je extrémně zajímavý. Ještě si o něm určitě budeme muset příští videích popovídat. Ale ode mě je to z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat. Já bych chtěl ze srdíčka poděkovat za vaši pozornost. Mě už úplně šibe. Já se s váma pro dnešek končím. Já bych chtěl poděkovat za vaši pozornost. Mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa. A ahoj.